Tomášu, vracám. No výborne. Poď ma tu, poď! Vidím! Vidím! Roman! Vidú! Dobře! Jo. Dobře, ne? Dobře, Jiří! Na jdu. Hej, já když tak půjdu. Hazdo, já když tak půjdu. Ne, hej, to nás nebude, to ještě dneska kasu, ale. Tak tam jako nejdu. Dobře. Ty vole. Ježí, oni si ze záběru. Aha, sorry. Dobře. Kurňa. Dobře. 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 Pepe, chytá, je to tam. Takže Pepe, chytá, ne? Nemám si. Tenku, ne? Když je musíš dát, no to není žijí. Čím ho středu? Hlavu nechci. Pojď se nechtěl, jsem nechtěl to tady, vole. Jo, pravdu. Já jsem nechtěl to, to on nechtěl. Dá. Na stavě, já to nedám. Ty vole oši. Jiří nechce. Jiří jde, Jiří jde. Klidu, klidu. Nedáš. Jsme třetí. Jak je to vše, můžu kopat za sítky, co kopat nebo? Počkej, počkej Jiří. Pozor, to jde. Počkej, nikdo jde. Kdo budeš jaký? No, přesně tak. Nemůže někdo kdo to kopat. Já bych to ještě neřešil, kdo bude kopat. Menšek, Jiří. No, ale půj to. Pojď, dáš na pohodě. Menšek, půjdeme penalti, penalti. Pojďme. Pěkně. Dobře. Jiří, hezky. Jiří. Jak to má nervy? Ještě vedem nebo ne? Dobře. Vedeme? Když ho chytnete, když ho chytnete, postupíme. Mážo! Mážo! Nevadí, dobré, dobré, dobré. Má to lidi. Dobře, jo! Pěkně, Mazda. Ještě to já snad budu kopat ještě. Nebázi mě to. Ale zrát doma. Jo! Pěkně, pěkně. Pěkně. Přijdem domů, ne? To si byl běh, už nemám dole. Co děláš? To je ještě den v radosti, ne? Kupká se, pojď! Prémě budou. Počkej, ale chápete, co jsme udělali? Teď je 20 minut tady letat.
Jo. Tam jsem nedal ani jednu penaltu. A ty držovu Magdi. No mám to vychytal. Já jako kouč bych tomu dokázal. Ty máš trošku pod sebe. Tak co kouči, jak to vidíte situaci? No, proberu to s vedením a prémie budou. Prémie budou a jaké jsou další cíle nebo? Další cíle, příští rok opět první místo obhájí. No, to jenom to finále doklepem, to už je formalita. Takže tak děkuji za rozhovor a hodně štěstí, ať se daří. Díky, čau.